Tam je to kecá, vole. Jsi třeba zbláznil, ne? To si děláš prdele? Ty vole, tak to si děláš prdel. To si děláš prdel, kdo to byl. Čau děcka, vítám vás tady v Entropiku a dneska máme challenge Maluj poslepu. Jsme tady v hvězdní sestavě, tady je Hejtris. Ahoj. Bobros, a.k.a. Hedy a jedinečný Checkout. Čau, čau. Budeme malovat ve 3 kolech. Máme na to 2 minuty. My nevíme, co jsme namalovali, teda, jestli si to teda poznáme. Dáme to dopředu, odhlasujeme. Ten, kdo ze všech 3 kol má nejvíc bodů, tak je vítězem a dostává special něco, my nevíme co. Ale asi to bude dobrý. Bude to určitě dobrý. Těšíme se. První téma je kontroler od PSK. 3, 2, 1, teď. Cože malujem? Jo. Aha, jako zajímavé je to, že něco nakreslíš, že tak najednou neví, kde seš, že jo? Well, no fucking shit! Mám hotovo. Vůbec nevím, ale myslím, že to nebude úplně špatný, ty vole. Já jsem se radši úplně v pasti, tyjo, to asi vzdávám. Takže asi dobrý. Už můžu, jo? To je super nápad, jo. Jak srandu ten první, prosím. Prosím, ten je nejlepší. No právě. Že jo? Kámo, bezkonkurenčně. Protože Janko ví, že to je určitě jeho, ty si myslím. Jak to vím? Nevím. Tak trošku jako víš, co si kreslil, ne? Ty víš? Nevím. Dám tohle je hezčí. Jo, no to z druhé strany. No tak já dávám taky tomu no teda. No já to tady vyrovnám, protože jsou aspoň ty analogy k tomu, že jo? Jasně. No. Nula bodu. Získává, čekám. Takže 3 body. Získává Janko. Sindl. 1 bod. Kdo si myslíte, že to je? Hejtris. A jsi asi já, no. Je to Hejtris. Yes. Dobrý. No, ok. Bobros. Já mám ale drát. A neuměl Bobros malovat náhodou? Poslouchej, ale já mám normálně drát, kamaráde, šipky. Tady mám normálně všechny tlačítka, 2 analogy, kámo. Ale víš, že ty šipky mají být na tom ovladači. Řekl ti to někdo. Druhý kolo je nakreslit koně. Ty. A můžete začít právě teď. Jsi třeba zbláznil, ne? Počkej, co má ještě kůň, ty vole? Nohy. You start out by believing here. This is your world. You're the creator. Tak, hotovo. Kámo, to druhý je bizon rozhodně. Jo, to je bizon. To první je prase, takový to paličkový ze školky. Aha. To poslední je alien. A to třetí je objektivně dobrý kůň, kámo. Ale já se na rovinu přiznám, jo? Tenhle ten kůň je můj, ale tenhle ten je větší frajer. Já asi tuším, nebo já asi taky podle znamení vím, co je moje, ale budu taky objektivní a dám tady, no. No jako já to jednoznačně dávám to udlehoku, to je normálně úplně neuvěřitelně hezký. Kámo, představ si, že bych trefil ty záda, že bych se fakt vrátil na tu hlavu. To bys mě fakt našlo. Jako dobrý ocas, ne? Tak. Jak my, nebudeme dávat sami sebe, Checkout. Mrt. Není to jeho. Není? Či si myslíte, že je tohle? Tak Checkout. To je Čeky. Ano, to je Checkout, takže Checkout 0 bodů. Tohle, jak řekl Janko, je teda Janka. Bizon. 2 body teda má Bobros. Kámo, ale ten ti fakt vyšel,
A 1 bod teda získává hejtrisův ocásek. Třetí kolo začíná a třetí téma je počítač. Můžete začít. Tak to je easy. Obraz, jak to jde? To je dobrý zatím. Ne, už to není dobrý, kámo. Sakra práce. To jsem zvědavej, ty vole. A tady mám pocit, že by to mohlo být dobrý. Ty vole, tak to si děláš To si děláš kdo to byl. Tak to je hodně. Tak to bylo hodně solidní, ty vole. Ty vole, jako čáru mi přijde jako rovný. Tak tohle je totální reklama, to je podle mě tvoje. Ne. Ne, jako Vlevo je dobrý, vole. Kámo, tak tohle zase, to je jasný. jak to třetí udělal do p***le? To je hodně hustý, ty vole. Já nejsem ten třetí. Já taky ne, vole. Já jsem druhý. No já jsem, vole, jinde, no. Tak to tak hodnoť, vole, no. Jakože sorry, ale tohle je tak 3 třídy nad zbytkem, jako. A nevím, jak to udělal, nevím. Musím dát asi taky, no. Tak tady není, jako, tady není o čem. To jako, ty. Můžeš popravit si. Rovnou. Mám teď v ruce tvůj vás. Máš, no. Enjoy. A teďka to hodí sobě. Přemýšlel jsem nad tím. Já tam dám tahle Čekyho. Ale ne, ale půjdu proti proudu, no. Jako mně se líbí zase tady ta sestava, tady jsou 3 monitory, chápeš? Máš tady normálně i ty vole green screen, kámo. To je věšák na právo. Teď jsem to chtěl říct. Já. Tak odhaluj, no. Já myslím, že Janko. Podle mě to tam strčil Davsa a jakože mimo soutěž, aby nám A nasral. nebo, ty vole. A jeden z nás tam není, ty vole. Podle mě to je nějaký cheat, jakože nevěřím, že to někdo reálně udělal, nevěřím tomu. Jo, já si myslím, že jako dát trojrozměrný, normálně trojrozměrný case. Kam já jsem nad tím přemýšlel, já jsem to chtěl dát tu perspektivu a říkám si, nemám naději, vysedu na to rovnou. Přesně, Jako. no. Blázen, že jo, uděláme slavu. Takže 1 bod získává Čekla. Děkuji. Ano, 0 bodů získává Janko. Janko. a tohle je hejtris. Takže, vole. Počkej, No, já vám to říkal. No, počkej v je. pořádku. Kdy jsem dělal drát, ty vole? No asi musíš vědět, ne? Já jsem dělal tamhle tu mřížku dole. To jsem dělal já. Jako To je celý. můj kanál můj. No, teď já jsem dělal taky, kámo. Ty jsi dělal taky kanál. Jo? Tak kdo z nich je impostor? Já jak jsem mohl nakreslit. Tohle je- normálně tohle je 40 Suzek, palcový svině. monitor s trojrozměrnou casou. Hej, ty tam podstrčený, prostě to nemalo nikdo z nás. To je finta od první. Dobře, tak tohle je obraz. No tak počkej, a kde je můj teda v tom případě, takže to je jasný, no ty vole. To se podělali 3 klasicky. body získává hejtris. Dobrý, ne? To je nafikovaný všechno. To je To jste se nějak domluvili. Tomu nevěřím, kámo. Tady ostřenečka namaloval. To si dozvíte ve videu, že? Tomu nevěřím. Finální vlastně, jak to bylo, si dozvíte až ve videu. Ne, skandál, tohle podvod končím, odcházím domů. Takže teď je to tak, že teda ty jsi vyhrál. Ty vole, takže vy jste schválně vyhrál. Já to věděl, kámo, že jste to schválně vyhrál, aby dělal tu no já, že jo? Proto, vole, teď mi to dovolilo, vole. Užij si No, OK, tak to je dobrý. Sedneš si sem, A vy na mě budete cákat ty barvy. přinesem tempery a všechno a oni tě jdou kreslit, mají na to 15 minut. To je dobrý. Pojďme, OK. na to. Dík, že jsi to převzal za mě, jinak bych to vyhrál já. Dáme ti Ne, kecá, vole. Dáme ti... Vážně. Nikdy Počkej, jak to nebylo. pak to myslíš vážně? Děláš ne. Takže teďka jdeme malovat našeho nádherného vyslečeného modela. Máme na to 15 minut a uvidíme, komu to půjde nejlíp. Strašně špatný. Chci dát barvu. Ne, to se zvládne. Jak vedle. Ty se to směješ umět.
fakt se nesmíš. Vždycky, když jsem na tom nejhůř a cítím se jak úplná píč, tak se podívám na Checkloudu výtvar. Jo. To si děláš p***le. Teďka ti dělám fade, ukáž blok? Jo, tak já jsem si Je myslel. myslí ty vousy prostě jakoby jo. Ukaž fade, Janko. To je můj fade, kámo. Ale ten fade mi zrovna vyšel. To už maluju 11 minut. Kámo, ale úplně mi letí teďka čas. Podle mýho. Já jsem chtěl říct, že je pořádně p***tej. Já jsem udělal velkou jenom a bicáky. Aby to bylo jako věrný realitě. Jo. No, a to jsou jako pořádný boule, tak jak to má Přesně, být. jo, tak to potřebuji. Ne, já se nepodepíšu normálně. What the fuck is this piece of shit? Jak jsi z toho odlotil? Viděl jsem mají lepší a vidí mají horší. A prstem to taky může být dobrý docela, ty vole, no, si myslím. O čem teďka mluvíš, Hejku? No, že prstem to je dobrý hodně. No a co? No, to malování taky může být v pohodě. Dobrý, máme hotovo teda, jo? Tak můžu, jo? No musíš, kámo, takhle se. Musíš. Co říkáš, to bych mal... A ty kozy jsou nejlepší. Ty kozy! Jaký horný. Ale ty líbí se mi Entropic logo, je za mě, ne jako fakt za mě hezký. To je dobrý, jo. A je i takový jakože vypadá tak jako abstraktně, jakože normálně to, kdyby bylo na tričku, takhle to Entropic logo, tak se mi líbí. A fakt nekecám, to je fakt dobrý. Je to takový, no, je to takový jako jednodušší, ale jako, prostě je tam vidět ta snaha, mně se to líbí. Až na ty kuřecí nohy teda. I když ono to odpovídá, no. Já bych to nenakreslil líp. To u mě si neskypoval leg day vůbec. Fakt? Ty vole, to miluju, Můžu? to miluju. Tak ukaž. Ty vole. Ty vole, no, Ale to prdelka, ovšem, no. ta prdelka, Prdelka, bicáky. kozičky, A bicák, ten fade? ty vole. Ovšem tohle to je trošku jiný level a ta židle 3D, ty vole, takhle pěkně udělaná. No, tohle je trošku vyšší level samozřejmě, tam už je to, ty vole. No, tohle se mi líbí, tohle je pěkný, tohle bych ocenil, i ty vousy tam, vlasy, ty vole, jo. Tak ukaž, Hedy, ukaž finální. Jako Ty vole, ale tohle má hodně do Já sebe. bych jenom chtěl říct, že jako jediný jsem tady zkoušel actually míchat barvy. A ty jsem jí konečně namíchal. To je, když jsem se posral. No, ale snažil jsem se tady udělat, jakože těma jsem začal, jo. Protože ty jo, dobrý kámo, já mám trefím tu perspektivu. Tak, tady už jakoby tohle, tyhle kozačky, kámo, jsem se řekl, už to jako... Kozačky. Jako tohle, čeho jsem dělal hlavu, říkám si, ty vole, hlava je vlastně... Kámo, ale ta hlava je fakt dobrá. Ta je nejlepší. Hlava je nejlepší. A ještě ty ruce, to se ti taky hodně povedlo. Ne, fakt? Jak jsem tady říkal pro nějaký cit, pro svaly, tak No. si říkám, ty mám udělám sval Jo, všude, jo, prostě, jo. rozumíš? A ještě je tam háčko, že jo, jako hejty. Ksich to může být normálně. Jakože dobrá práce, už musím říct, jako... Ty vole, troufnu si říct, že kdybych tady maloval já mezi klukama, tak budu nejhorší. Fakt dobrý. Tak tohle bylo pro dnešní challenge všechno, doufám, že se vám video líbilo a my se společně samozřejmě uvidíme u dalšího videa. Dejte nám odběr, like a takový to všechno ostatní. Mějte se krásně, čau. Čau, dětka. Je to odběr.